Nemáte ještě stromeček? Nevadí, nazdobte si, co je po ruce. Třeba v Libérii lidé ověšují bílými zvonečky palm, v Ghaně zase mangovník nebo ledvinovník, na kterém rostou oříšky kešu. A v Indii dostává sváteční háv banánovník. Vánoce, nejkrásnější svátky roku, prožívá každý jinak. Ale ve světě občas můžete narazit na tradice, které byste v České republice jen těžko vysvětlovali. Podívejte se tedy s námi, proč v Dánsku rozbíjí talíře, v Litvě tahají těžké klády, čím si rozbíjí stromeček Norové nebo Ukrajinci a na čem si pochutnávají třeba v Argentíně. Možná se letos ještě tak moc rádi vrátíte k jablíčku, kaprovi a koledá. Phantom Shamor uvádí. Nejpodivnější vánoční zvyky ve světě. Na Islandu nosí vánoční skříci dárky hodným dětem, které si nachystali za okno botu. Důležité také je, aby každý Islanďan dostal něco nového na sebe, jinak ho může sežrat vánoční kočka. V Bulharsku se obyčejně při večeři spokojí s vepřovým a luštěninami. Tradičně založené rodiny mohou stolovat na úbruse položeném na zemi a podloženém slámu, což je vzpomínka na chlév, kde se narodil Ježíšek. V Austrálii si lidé přání vyvěšují do oken, což je výzdoba pohlednicová. Lidé si zaslaná vánoční přání vyvěší do oken a soutěží, kdo jich má víc. Anglie je typickým vánočním pokrmem pečený krocan s ořechovou nádivkou. V žádném případě nesmí jako tečka tohoto hodování chybět tradiční puding. Ten se připravuje již v době adventu a chodí ho míchat každý člen rodiny. Přitom vyslovuje své přání. Na Ukrajině zdobí stromečky pavouky a pavučinami. Je častou dekorací na stromcích umělý pavouk a pavučina. Věří se, že pokud najdete ráno na Vánoce pavučinu, přinese vám štěstí. V Norsku podle legendy na štědrý večer vycházejí zlé čarodějnice a hledají košťata, na kterých by se proletěly. Proto musí být všechna košťata v domě pečlivě schovaná. Zatímco košťata Norové schovávají, svou vlajku milují. Proto bývá hlavním prvkem na vánočních řetězech, ale i na sloupech před domem. V Litvě je tradicí vlečení dřevěné klády jako symbolu problému a neštěstí. Zpívají se lidové písně za doprovodu různých hudebních nástrojů. Rodiny, sousedé a přátelé se pak sejdou, popřejí si navzájem vše dobré a společně polena spálí, aby zahnali neštěstí a problémy na příští rok. Ve Venezuele, přesně v hlavním městě Caracas, chodí všichni věřící časně ráno do kostela, a to od 16. prosince až do 4. dne. Zajímavé však je, jak se tam dopravují. Do kostela totiž jezdí na bruslích. Do 8 hodin jsou dokonce uzavřené některé cesty, aby byla jízda bezpečnější. V Itálii je populární čarodějnice Befana. Končí vánoční čas 6. ledna na svátek Tří králů, kdy také přichází komínem čarodějnice Befana a hodným dětem naděluje dárky do připravených ponožek. V Dánsku se za dveřmi přátel rozbíjí porcelán. V
Lidé o silvestrovské noci chodí po domech svých přátel a za dveřmi jim rozbíjejí porcelán. A čím větší hromadu střepů tam pak majitelé domu najdou, tím větší radost mají, jelikož to znamená více štěstí v dalším roce. V Rusku. V Rusku je štědrý den obyčejným pracovním dnem. Pravoslavné Vánoce totiž připadají až na 6. a 7. ledna. Dárečky v Rusku dostanou děti až 7. ledna. Přiveze jim je Děda Mráz, který přijíždí na saních až z Čukotky. Má na sobě bílý kožich a beranici a doprovází ho krásná Sněhurka. Na Filipínách byste tradiční menu na jídelním stole o vánočních svátcích hledali marně. Každý vybírá podle toho, co mu chutná a především, co mu peněženka dovolí. Jeden společný prvek však přece jen k vánočním tradicím patří. Hrnek sladké lepivé rýže, která symbolizuje rodinnou soudržnost. Na Havaji panuje zvyk pořídit si na Vánoce domů akvárium s ostencem běloskvrným. Vánoce tady navíc začínají s příjezdem vánoční lodi, což je loď přivážející obrovský náklad tradičních vánočních pokrmů. Santa Claus sem přijíždí rovněž po vodě ve svém člunu. V Argentině je štědrovečerní večeře nejčastěji servírovaná v zahradách. Mezi tradiční jídla patří pečené salátko nebo pro nás exotická pečínka z páva. Pavým peřím bývá často dekorován i vánoční stůl. Ve Švýcarsku berou toho chlápka, co rozdává všem dětem dárky trochu jinak než u nás. Slaví se zde tradice zvaná Klausjagen, což doslovně znamená honění Santy. Celá dvouhodinová akce, která začíná 5. prosince, spočívá v práskání 4-metrovým bičem a zvoněním na kravské zvony. To vše proto, aby si jich Santa všimnul. Závěrem. Ať už budete slavit Vánoce kdekoliv, nezapomeňte na tradice a vánoční zvyky. Šťastné a veselé vánoční svátky, to vám přeje Phantom Shamor. Ho, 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 ho.